Takže, my vás tady s Tomáškem vítáme a teď vám ukážeme, jak všechno tady to děláme tady s ponožkama. I normálně na ponožku mám obě dvě stejné ponožky, ale v každém videu máme oba dva jiné ponožky, protože si vezmeme takovýhle jiné ponožky. Já tady mám dětské ponožky, kterými už jsou malý a my si je dáváme takhle na tady ty ponožky. A potom si se tam hrajeme. Tady si takhle o to obsu mobil a natáčíme. Tady máme, tady to je naše zákulisí. Já vám ho ukážu, abyste někdy viděli. Tak, tohle to je naše zákulisí. Tady jsou dva polštářky, na kterých my ležíme a máme takhle tady nohy zvedlý nahoře a ležíme takhle tady na těch polštářcích. Tomášek leží tady a on tam nahoře vypadá, jako kdyby jsme hráli. Ahoj, já jsem Božka Ponožka. Já jsem David. A takhle měníme hlas. Takže. Tak. Jsem je vzadu, Tomáši. To bude asi pro dnešní video. Tady to bylo pro dnešní video. My jsme vám jenom chtěli ukázat, jak to tady děláme. Tady máme zařízený. Tady máme takový stoleček. A nebo minule jsme to nazačili tady na židli. Takže možná budeme na primě. Budeme na primě.